Dobrý den, milí diváci, máme pro vás připraveno nejnovější vydání krajského magazínu. Vítejte při jeho sledování. V Kongresovém a kulturním centru v Otrokovicích se 13. února uskutečnilo 4. pracovní setkání zástupců organizací zřizovaných Zlínským krajem a čelními představiteli krajského úřadu. Členové krajské rady v čele s hejtmanem Stanislavem Mišákem se sešli s řediteli a dalšími zástupci organizací zřizovaných a zakládaných Zlínským krajem. Jednalo se o 4. podobné setkání. Více než 100 lidí se sešla v Kongresovém a kulturním centru v Otrokovické Besedě. Po nástupu do funkce jsem cítil jakousi potřebu, aby vedoucí našich organizací se taky mohli setkat a trošku se poznali, protože vlastně kraj je zřizovatelem mnoha organizací, ať už obchodních společností z typu společnost s ručením omezeným, akciová společnost nebo společností obecně prospěšných, ale taky samozřejmě příspěvkových. Projednávala se témata, která jsou důležitá pro všechny. Z diskuze vyplynuly zajímavé názory. Těmi se budou zabývat jak zástupci krajského úřadu, tak jednotlivých organizací. Jsou to ty věci takové, bych řekl, systémové, kde se i vzájemně chceme nad něčím třeba poradit, ale jsou to taky, bych řekl, i zobecněné některé nedostatky, které v rámci třeba komunikace a výkaznictví mezi krajem a jeho organizacemi fungují, tak aby se třeba z toho poučili ostatní a tu chybu neopakovali. V rámci zhruba 2hodinového programu se prezentovalo třídění odpadů ve školách, personální strategie organizací Zlínského kraje, novely pracovně právních předpisů nebo chyby při kontrolách prostředků poskytnutých z Evropské unie. Jedním z témat byly i společné nákupy. Nejsou to jenom komodity jako plyn, elektrika, ale chceme najít i další, to znamená, že tam budeme hledat nějaký průsečík společných zájmů, ale není to možné bez jakési dohody a vlastně pochopení, že to užitečné je, protože na jednu stranu to trošku stojí jakési práce v přípravě, ale pak to přinese třeba ten efekt těch nákladech. Zlínský kraj opět vyhlásil soutěž Stavba roku. Hlasovat pro nejlepší projekty realizované v roce 2011 ve Zlínském kraji, mezi kterými můžou figurovat jak domy pro bydlení, tak i dopravní, průmyslové nebo ekologické stavby, mohou lidé do 15. března. Zviditelnění kvalitních realizovaných projektů v oblasti stavebnictví. To je hlavní cíl soutěže Stavba roku. Ve Zlínském kraji se jejím prostřednictvím přibližují výjimečná díla i jejich autoři širší laické i odborné veřejnosti. V loňském roce v soutěži vyhlášené pod záštitou hejtmana Stanislava Mišáka zabodovalo například Kongresové centrum Zlín, Uherskobrodská přístupová lávka, která je součástí dopravního terminálu, bytový dům v Otrokovicích, městská plovárna Luhačovice nebo zrevitalizovaný areál na výrobu nábytku ve Valašském Meziříčí. I letos mohou stavby včetně rekonstrukcí zazářit v rámci 6 kategorií. Jedná se o stavby občanské vybavenosti, domy pro bydlení, rodinné domy, průmyslové, zemědělské, dopravní, inženýrské i ekologické stavby. Porota zhodnotí také realizace rozvojových projektů měst a obcí. Soutěž zviditelní mimo jiné projekční a dodavatelské subjekty se sídlem ve Zlínském kraji, které realizují zajímavé stavby i mimo území kraje. Svou roli se hraje i studentská práce roku nebo cena novinářů a hejtmana. Uzávěrka přihlášek do soutěže Stavba roku 2011 je 15. března. Netradičně za tradicemi se vydali nejvyšší představitelé Zlínského kraje, starostové, muzejní pracovníci i folkloristé. Sešli se v sobotu 18. února v Uherském Hradišti, odkud v historické karose vyrazili na fašanky. V sobotu ráno lákal zraky lidí procházejících po Masarykově náměstí v Uherském Hradišti komicky vyhlížející autobus. Není se čemu divit, pravidelně brázdil silnice už hodně dávno. Rok jeho výroby je 1959. Právě v něm se vydali zájemci o tradice ze srdce Slovácka, ze Zlína, Luhačovic a dalších měst na fašanky. Řidič staré karosy se ale nebál, že by osádku nedovezl na místo určení. Kdysi linkový autobus je nově zrekonstruovaný. Jezdit začal koncem loňského roku. Bylo to hodně náročné, protože zhánět na to věci, to se muselo opravdu po celé republice a využít veškeré známosti a kontakty, kdo se tím zabývá a zhánět na to jak ty hliníkové lišty, motor a různé součástky, které už se teď hodně dlouho nevyrábí. Netradiční výlet za masopustním veselím, které předchází 40dennímu půstu, zorganizoval statutární náměstek hejtmana Zlínského kraje Libor Lukáš. Ve Škodě 706 RTO se s přáteli vydal do obcí s hluboko zakořeněnými tradicemi. Protože loni to bylo docela příjemné v tom, že jsme se potkávali v Komni, ve Stráni a v dalších obcích při objíždění fašankových veselí, fašankových
fašanku v každé vesnici, tak jsme letos zorganizovali takovou mohutnou společnou akci, abychom tam nepřijížděli každý autem a nepřemýšleli, kdo pojede, kdo si dá štampely, kdo si nedá štampely, takže letos jsme se domluvili a udělali jsme společnou akci. Všechny navštívené obce se mají s ohledem na fašanky čím chlubit. V Rudicích už léta pořádají ženské. V Komni se zase rok co rok předvádí skakůni. Na nadcházející veselici plnou masek a muziky se osádka veteránů připravovala už před odjezdem. O tom, že by se někdo z účastníků obával cesty v historickém voze, nemohla být řeč. Já jsem o tom přesvědčený, že ten stroj je v naprostém pořádku. Mě vozil do školy takovýto stroj a vidíte, že jsem docela dostudoval a dostal jsem se v tom životě docela do různorodých zajímavých situací, takže pevně doufám, že všechno bude v pořádku a tento stroj nás zaveze tam, kam je to dneska naplánované. Rudice, Komňa, Strání a skončíme v Březové. To byla poslední reportáž Krajského magazínu. Děkuji vám za pozornost, za to, že jste byli s námi a doufám, že tak tomu bude i nadále.